Takže my se jmenujeme Ondřej Hejma, Štěpán Rybár, jsme cestovatelé a kdysi dávno jsme cestovali do Nepálu autostopem. Napsali jsme knihu a toto je její ruská verze, verze v ruštině. A tu poznal Anton a Tolik, což jsou naši noví kamarádi, dalo by se říct naše děti, naše rebiata, je to také, autostopný rebiata. A mají svůj projekt Ukrainian. Nějaký blog, super záležitost, kterou byste měli znát, tak si to zjistěte a najděte. A přejeme vám oši hodně štěstí. Good luck. A já k tomu dodávám, že jsem rád, že ještě ten autostop, který my jsme zažili, je dál v klukách. Přejeme moc štěstí. Učit to, vedu dál. Děkuji. Děkuji. To jsme udělali dobře, že jsme to řekli česky. No, ale oni chtěli česky. Dobrý.